Říkám vám to naposledy, komisaři. Okamžitě propustíte na svobodu Fabia Sirenia. Tohle je trestní rejstřík Renzi Chamorri. Vy byste pustil na svobodu takového darebáka. Něco takového bych v žádném případě neudělal. Ale je tu jeden problém, komisaři. Člověk, kterého zadržujete, je pan Fabio Sirenio. Tenhle, ten Renzo Chamorro. Renzo Chamorro a Fabio Sirenio jsou ta samá osoba. Všechno to jsou jenom machinace pana Alda Sirenia, aby se Renzo Chamorro dostal na svobodu. Poslyšte. Jsem vyšetřující soudce a nehodlám dovolit, aby na mě někdo vyvíjel nátlak a pokoušel se mě ovlivnit. Takže vás prosím, komisaři, abyste vážil svá slova. Buď okamžitě pustíte z vazby pana Fabia Sirenia, nebo vás obviním z nezákonných donucovacích prostředků a tím ztratíte důvěru u policie. Vaše situace je velice složitá, komisaři. Nezapomeňte, že jste byl nedávno odvolán za napomáhání uprchlíků. To byly intriky komisaře Roky, chtěl se dostat na moje místo. Ten uprchlík už je tady na komisařství. Ano. Potřebuju trochu času. 2 dny. Seženu vám další důkazy, které potvrdí všechno, co říkám. Důkazy? Ano, důkazy. Chcete důkazy? O jakých důkazech tu mluvíte? Nemáte ani otisky prstů? Protože Chamorro si schválně prsty popálil. A potom to ještě svedl na Sarlingu. Podívejte se, soud už se k této věci vyjádřil. Nebo jste zapomněl na to, že existuje DNA, že máme test DNA, který jednoznačně potvrzuje totožnost osoby, kterou protiprávně zadržujete na vašem, na prozatím vašem komisařství? Okamžitě propusťte z vězení pana Fabia Sirenia, v opačném případě budu nucen obvinit vás z maření soudního rozhodnutí. Řekněte, komisaři, vy se chcete opětovně dostat do nepříjemností? Dejte mi ruku. Jestli mi to dovolíte, povím vám nyní všechno to, co bych chtěla říct svému synovi, kdybych od života dostala ještě jednu příležitost říct mu, co jsem mu říct nestačila. Franco, jsi vynikající člověk. Jsi výborný otec. Svou manželku Viktorii si vroucně miloval. Nikdy si nikomu neublížil. Trávil si celé noci sám na zahradě. Raději než v podniku. Vždycky si říkal, že kancelář je místo, kde se dusíš. Proto si nechával všechno v rukou svého bratra Alda. Franco, a také si mě nesmírně podržel v okamžiku, kdy zemřel můj milovaný manžel Octavio. Kdyby nebylo tebe, nemohla bych dál žít. Byla jste moc smutná. Měla jsem strašnou depresi. Celé týdny jsem byla zavřená v pokoji a nevstávala jsem z postele. A můj milovaný synáček Franco mi celou tu dobu, abych se alespoň trošku rozveselila, nosil jasmínové větvičky. Stejně, jako jste je přinesl vy, Flavy. Ale kvůli němu jsem pak také oslepla. Jak tomu došlo? Nikdy v životě jsem tolik netrpěla, nemohla jsem to vydržet. Co se stalo?
Přestala jsem vidět, když můj Franco zemřel. Šla jsem po jeho pohřbu ze hřbitova a z ničeho nic se mi začal zamlžovat zrak. Z mých očí se najednou začalo vytrácet světlo. Jako by si vzal Franco světlo mých očí s sebou. Velmi mě to mrzí. Proč? Vy za to přece vůbec nemůžete, Flamy. Ne, jistě ne. Ale je to velice smutný příběh. Nejhorší na tom je, že žádný lékař nedokázal přijít na to, co bylo příčinou toho, že jsem tak najednou oslepla. Já, která jsem tolik milovala obrazy, krásnou krajinu, slunce na ranní obloze. Moje oči nechtěly nic vidět. A počínaje touto chvílí, nastala pro mou duši dlouhá černá noc. A tohle byla také záminka k tomu, aby mě můj syn Aldo nechal zavřít do zlaté klece. Do ústavu. Strávila jsem tam více než 20 roků. Na druhou stranu musím přiznat, že jsem tam zůstala dobrovolně, kdybych chtěla. Mohla jsem se odtamtud dostat mnohem dřív, ale neměla jsem v sobě vůbec sílu odporovat Aldovi. Ale tohle všechno už velice brzy skončí. Já to cítím. Co má už brzy skončit? V tomhle domě vyjde už brzy najevo celá pravda. A přesto, že to moje oči neuvidí, moje uši uslyší zoufalý nářek darebáku. Tak to bude. Nezeptáte se mě, jak se mi daří? Právě jsem vám představila svoji matku, pane. Ani po letech se váš postoj nezměnil. Moreno, chtěl bych vědět, kde je Tomas. Už několik měsíců o něm nemám vůbec žádné zprávy. Cestoval jsem více než 15 hodin, abych ho viděl, protože mám tušení, že se mu stalo něco zlého, že se něco děje. Váš syn se ke mně zachoval moc špatně. Co to povídá? Unesl mého syna. Tomas má s tebou dítě. Proč mi o tom neřekl? Proč mě dal vědět? Kde je Tomas? Řekni mi, kde je. Velmi ráda bych věděla, kde je, pane. Ale nevím to. Taky s ním mám nevyřízené účty. Našla jsem svoje dítě, ale Tomas někam zmizel. Jsem velmi unavený. Zastavím se potom v domě Sireniu. Tam bydlíte, je to tak? Dobrá. A až přijdu, když by musel říct všecko, řekneš mi úplně všechno, co o tom víš. Abych mohl začít pátrat po tom, co se děje, nebo co se s Tomasem stalo. Tak tedy, jestli dovolíte, půjdu se osprchovat a pak to budu teprve řešit. Co tady děláš? Proč jsi přišel? Nevíš, proč jsem tady? Přišel jsem se přesvědčit, jestli jsi opravdu tam, kam už velice dlouhou dobu patříš. Vězení je určitě to nejlepší místo pro člověka, který je vrah a podvodník. Jsem velice šťastný, i když jsem na vozíčku. Tohle jsem si přál stejně toužebně, jako si přeju začít chodit. Do smrti budeš ve vězení. Giacomo Valdesi.
A ještě jedna věc. Morena je má dcera. Je z rodiny Sireniů. A už tě nikdy v životě neuvěří. Odporný vrah, rozumíš? Ty jsi odporný vrah! Jaký pak vrah? Jediný vrah si tady ty, Jago Valdesi. Naštěstí to policie zjistila a dala tě za mříže. Tak, jdeme, strýčku, tohleto místo je strašně deprimující. To máš pravdu. Tak vidíte, pane soudce. Všechno se nakonec vyřešilo. Ano, děkuji. Prosím. Aldo Sirenio je hnusný vrah! Aldo Sirenio! Zavřete ho! Aldo Sirenio zabil Adolfa Chavéze! To on to nařídil Činovi! Chyťte ho! Chyťte ho! Hnusný vrahu! Hnusný vrahu! Aldo je vrah! A opravdu neříkám to, protože je to má dcera, ale je to nejlepší překladatelka na světě. Samozřejmě. A ta moje holčička, neumíte si představit, pane, jak umí vařit, je prostě nedostižná. Je to teda kuchařka, pane bože, to byste koukali, jak vaří ty její fondy, mami, třeba. To je velice zajímavé. Mami, ano? Tenhle pán mě chce najmout jako překladatelku a ne jako kuchařku, takže buď tak hodná a mlč. Ne, prosím tě, ne. Vadí vám, že mluvím o své dceři? Nevadí, naopak. Slyšela jsi, nevadí mu to. To víš, že ti neřekli, že mu to vadí, ten pán je slušně vychovaný, neřekne ti to. Vidíš, mě říkáš, co nemám dělat a z pána si udělala lháře. Neudělala jsem s tebe lháře. Ne, to je jasné. Neudělala si, že by mi to nikdy neřekl, že je slušně vychovaný. Stačilo. Ještě dneska se pustím do těch překladů, abych to co nejdřív dodělala. Ano, ano. Abys to měla hotové. Na shledanou, paní, těšilo mě. Na shledanou. Dám si dát na shledanou, děkujeme. Ahoj. Příjemný hoch. Mami, vysvětli mi, proč mi děláš takovéhle věci. A miláčku, já jsem ti jen chtěla jenom trochu pomoct. Pomoc mi? A jak jsi mi chtěla pomoct? Já jsem jen... S čím jsi mi chtěla pomoct? A madrá, sklidni se, prosím tě, uklidni se, holčičko, něco ti řeknu, naklapy, já mám odjakživačich a můžu ti říct jedno, tenhle ten člověk stojí za to. Proč nenecháš toho zavšivence a nezbalíš tohoto opravdového mužského? Zmlkni, mami. Šmudla, tohle je můj byt, tady budu otvírat sama. Ty máš ale povahu. Kde byl ten chlap, co teď odešel? Aldo Sirenio je nebezpečný protivník. Nebude to lehké, Jago. Přišel ke mně soudce Aldo a nehnul ani brvou, když viděl rejstřík Renza Chamo. Co pak je podplacený? Je to dost možné. Co budeme dělat, Frago? Renzo se znovu vrátí k Sirenium, se vší podstou bude říkat, že je Fabio Sirenio a že se mu stala nespravedlnost. Co budeme dělat? Musíme hlídat soudce Alda, jestli v tom jede, praskne to. A najít Čina Balmasedu. Hlavně se snažím oddálit tvé předání soudci. Najdi Čina Balmasedu, přiveď ho dnes živého. Ne? Samozřejmě, musí to být dnes. Jde nám oběma o místo. Tak dobře. Máte kvůli mě dost nepřátel. Tohle neříkej, Jago. Je to tak. Je to má práce. Dělám, co můžu a jak nejlépe umím. Děkuju, Frago. Jak ti mám vysvětlit, že ten člověk je můj zákazník? To chci ne, právě ne, vědět, ne, ne, to ne, chci počkej, vědět, počkej, jaký počkej, zákazník, počkej, jaký váš zákazník? Váš svoje slova, protože bys mě taky mohl urazit. Já mu to vysvětlím. Nebudeš mu nic vysvětlovat. Znám velice dobře tyhle ty chlápky, já to znám, je to vždycky stejný. Vážně? A co jako? Pusla, poslouchej! Cože, mám? Znám to velice dobře, protože jsem taky chlap, rozumíš? Já to znám. A viděl jsem, jak ten pitomec odcházel s očima navrch hlavy. Byl na tom hůř než já, když jsem tě poznal. Cože? A víš, proč měl oči navrch hlavy? Protože ty jsi mu naznačila, že mu dáváš příležitost. Dala si mu šanci. Já šanci? Je to tak, neříkej, že to tak není. Dala si mu šanci. Odejdi z mého bytu. Chceš tím říct, říkám, že ty mě odejdi z mého bytu. Nemám chuť se s tebou hádat. Děláš mi tady žádlivou scénu, protože si nejsi jistý. Nejsi si v ničem jistý, protože si vůbec nevěříš. Běž si fňukat někam jinam. Jak fňukat? Fňukáš tu? Tohle fakt nechápu. Řekněte mi, jak to vlastně myslí. Řekněte mi, jak to vlastně myslí. Vysvětlete mi, co je zač ten zákazník. Srdce, prosím. Je mi líto, ale my ženy jsme už takové. Ty radši mlč, mami. Ne, nech mě bejt, Lauro, nech mě bejt, ty mě vyhazovat něco hodím. Protože na to nemáš právo, já... Co? Já tě moc miluju, rozumíš? A nemáš právo se mnou takhle Nemám? Jednat. Nemáš právo se mnou takhle jednat, já jsem totiž... Ty si mě nezasloužíš, miláčku, nezasloužíš Co? Si mě.
A vy si nezasloužíte gardela. Co? Co? Co ti chcete říct? Hned od první chvíle, co tím chci říct, od první chvíle, co jsem ji poznal, mě vaše dcera vodila za nos. Já? Zatírala, že se živí překladama, ale tahle erotika tak to není. Tak to je už cíl, že nevážně, cože? Trošičku jiným smyslu. Cože?